Dobrý den, co si dáte? Pro mě pikolo s mlíkem, prosím. Pikolo neexistuje. Divadlo Bolka Polívky uvádí. Já bych si dala ristretto, jestli děláte. Malé hry ke kafi. Tak, já si dám teda turka. Díl druhý. Žrát, makat a nevyčnívat. A nezapomeňte na mě s tím mlíčkem. Zdraví vás trio Daniela Zbytovská, Barbora Sajdlová a Nikola Zbytovská. Vítáme vás u dalšího podcastu, který jsme nazvali Malé hry ke kafi. Dnes se budeme bavit o práci, neobyčejnosti a jídle. My totiž potkáváme hodně lidí, kteří berou práci jako trest. Rozčilují je ti, kteří nezapadají do nastavených společenských norem. A taky ty pro ně jídlo neznamená víc než třeba přísun kalorií, že jo? Naše podcasty jsou úzce spjaty s pořadem Čtení ke kafi, který pravidelně hrajeme v divadle Bolka Polívky a taky na jiných scénách české vlasti. A proto jsme do nich zařadili některé příběhy, fejetony, postřehy, které vám sem tam v průběhu přečteme, samozřejmě na daná témata. No, my tady máme dnes dva hosty. Světlanku Synákovou, to je tanečnice a kuchařka, to je spojení, co? A Davida Synáka, říkáme mu Sisi, nebo on si tak říká. A Sisi hraje na spoustu nástrojů, takže on je multiinstrumentalista. Je to výborný muzikant, člen skupiny Chunky Show a umí taky stavět jurty, takže to je prostě člověk, kterého byste chtěli mít určitě doma. A my ho tady máme. Takže já nevím, oni mají společnost, jméno, ale co ještě mají společného? No? Co ještě mají společného? No tak rozhodně jsou to oba světoběžníci, protože Světlanka pochází z Ruska, ale žije v Brně. Věnovala se orientálním tancům, perským tancům, dnes se věnuje spíš seberozvojovým tancům, jestli to dobře říkám. No a přednedávnem taky odjela do Indie studovat ajurvédskou kuchyni. No takže jsou to světoběžníci. Sisin totiž se svojí kapelou doslova obletěl celý svět. Co je ještě tak spojuje? Oba moc neodpovídají společenským normám. No jak to říct, prostě nejsou normální. Jo, ale samozřejmě v tom nejlepším slova smyslu. Od malička nám vtoukali do hlavy, že to, co nás baví, není práce. A že v životě se na chleba vydělává dřinou. Občas mě napadlo, že šlapat na kole do kopce nebo běžet 10 kilometrů je ale taky pěkná dřina. Ach jo, zase do práce. To je otrava, ale ty složenky se sami nezaplatí. Jak se máš? Ptám se kamaráda. Vydělávám na složenky. Zahlaholí a pádí do práce. Ale normální člověk přece ví, jak to je. Procházím kolem nalepené cedulky na rozvaděči. Stojí tam tučným písmem napsáno. Je potřeba víc normálních lidí. Je potřeba víc normálních lidí, jo. Zamýšlím se nad tím, co měl pisatel asi na mysli. Zdali požaduje víc společensky znormalizovaných, těch, kteří chodí normálně denně do práce, i když je nebaví, kteří jsou normálně naštvaní, normálně nemocní, normálně pokrytečtí a normálně nešťastní. V kavárně na stole ležel časopis s inzerátem Hledám normální, obyčejnou ženskou. Tak možná se nějaká přihlásí, ale bude to lehce pokrytecké, protože žádná žena si ve skrytu duše nemyslí, že by byla normální a obyčejná. Asi ten nápis na rozvaděči půjdu přilepit jiným nápisem. Je potřeba víc nenormálních lidí. Takže my tady vítáme mezi námi Světlanku Synákovou. Ahoj, Světlanko. Ahoj. Ahoj, Světlanko, prosím tě, ty jsi normální? Nevypadáš. No, tak jako v tom všeobecném slova smyslu asi úplně ne. No. Hele, Světlanko. Ale víte co, jakože třeba moje děti, tak jednou moje dcera přišla ze školy a říká, mami, já jsem tak ráda, že nejsme normální. Ale to je docela krásná jako vizitka. Nejsme úplně normální tak rodina, to je pravda. To tě vyznamenali. No, my jsme Světlanku poznali vlastně na koncertě skupiny Chunky Show. A to už je dávno, si já nevím, kdy to bylo, ale je to hodně dlouho, že jo? A ty jsi tam tančila břišní tance. Tenkrát ještě ano. A úplně si nás očarovala teda. Ale co vlastně tě přivedlo do Brna? Jak jsi sem dostala? Tak
do Brna jsem se dostala, to je osud, dá se říct, že to je osud, protože nevěřím úplně na náhody, to určitě bylo nějakým způsobem jako ve hvězdách, takže jsem se potkala se svým budoucím manželem na Ukrajině na festivalu a on si mě odvezl do Brna, no a té doby jsem tady. Takže proto z Ruska jsi se dostala do Čech? Ano, to jsem vůbec netušila, že se dostanu zrovna do Čech, protože když se mě někdo ptá, jako, no a to jsi jela za práci? Já říkám, ne. A ty jsi schystala do Německa, že? Já říkám, ne. Já jsem vlastně se vůbec nikam nechystala. Já jsem měla tam práci, já jsem byla po vysoké škole a měla jsem výbornou práci na ruské poměry, velmi slušně placenou a vůbec jsem netušila, že se dostanu do Česka. Počkej, a ty jsi nám vyprávěla, to se mi hrozně líbilo, že ty jsi hrozně těšila a tvoje maminka naopak plakala a říkala, oni tam Rusy nemají rádi. No. Ale já jsem jí říkala, mami, já věřím tomu, že prostě pokud se chováš normálně, v našem smyslu slova, že to znamená, že opravdu seš otevřená vůči lidem, vůči změnám, chceš poznat kulturu, chceš se naučit jazyk, chceš prostě milovat. Nějakým způsobem, ano, prostě být v kontaktu, milovat a sdílet. Tak nemůže se stát, že nevím, že prostě budeš mít jenom špatné zkušenosti s lidma, nebo oni s tebou. A jak to na tebe působilo, nebo jak tě přijímali, když jsi teda tehdy ještě do Československa přišla? Byla jsi jako normální? 94. rok, no, 25. Jo, dá se říct, až na nějaké výjimky, víte co, Blbec nemá národnost, že jo, to všichni víme, jo, takže prostě samozřejmě jako pár blbců jsem potkala i tady, stejně pár jsem potkala v Rusku nebo kdekoliv jinde, to prostě tak je, takže natrefila jsem se jako na pár lidí, co mě začali vyčítat 68, říkám, prosím vás, to se ještě neznali ani moje rodiče. Jako, tak co, omlouvám se samozřejmě, jo, ale prostě co s tím mám jako dělat. Co s tím máš ty momentálně společné. Jo. Měla jsi pocit, že jsi vyčnívala v Rusku víc, anebo tady víc? Jako ty, jako osobnost. Nemůžu říct, že bych někde byla více nebo méně normální, nenormální. Prostě něco mám v povaze a měla jsem to tenkrát, mám to i teď, ale můžu říct, že ve více demokratické společnosti, což Česko rozhodně je více demokratická společnost než ta ruská, dostaneš mnohem víc šanci vlastně tu nenormálnost jako dovést k nějaké dokonalosti. Já bych řekla, že my Češi jsme tolerantní, hodně tolerantní. Jak jo, to tak pozoruju, tak mám pocit, že ta nenormálnost je docela pro každého příjemná, že to jako dá se prostě s tím pracovat fajn. A rozvíjet nějaký třeba svoje poslání, svůj talent a nikdo ti v tom jakoby nebrání. To je velmi, velmi pozitivní. A jaké talenty jsi teda začala rozvíjet tady u nás? Nebo jsi nastoupila na tu stejnou vlnu, protože tak, ty jsi vlastně dělala tu pedagogiku a lingvistiku v Rusku, ale jakmile jsi se na tom festivalu, jak říkáš, že jste jezdili na ty festivaly pořád a cestovali, tak jsi tam potkala manžela, Čecha, ten si tě doslova přivezl do Česka, tenkrát teda v době vlastně toho převratu a tady, ale ty jsi začala dělat taneční školu, to znamená něco úplně jiného, taneční školu Rahadže, tuším, ano, se to jmenovalo. Ano, taneční studio. A to teda napovídá, že to zrovna nebyly žádný moravský lidový tance. Že? No to nebyly ani rusky dokonce. Takže vlastně, jak jsi vůbec přišla na tu myšlenku toho, že ty jsi z úplně vlastně jiného oboru, jednak jsi změnila zemi a jednak jsi změnila vlastně profesi. To bylo úplně naprosto kosmopolitní záležitost, totiž, protože já si myslím, že za to může částečně moje čtvrtina turecké krve, nebo míň možná šestina, no prostě nějaký předky, předci, jako co mám, jako předky, co mám z Turecka, tak někde to tam asi dřímalo. A pak jsem tady potkala úžasnou lektorku, která byla z Kalifornie, prostě Američanka, která sem dovezla vlastně ten břišní tanec, tenkrát rok 96-97, ještě to tady vůbec skoro nebylo. A já jsem tomu úplně propadla, protože najednou se ve mně zbudilo něco takového, že to fakt jako chci dělat a šlo mě to, takže určitě tam jako nějaký geny asi jsou.
A do toho vlastně manžel začal dělat hudbu a začali vlastně jsme vystupovat společně. Jo, že vlastně Chunky Show začali hrát a jezdit po koncertech a já jsem začala jezdit a tančit s nima. Jo. Takže, a studio přišlo až později. Potom. Později. Takže na ty orientální tance potom navázali ze perské? Perské, ano, protože to už byla jiná láska, protože jsem se seznámila s naprosto úžasným perským tanečníkem, který má svou školu v Torontu, Sašar Zarif, a ten měl tady řadu workshopů a já jsem tomu úplně propadla, protože perský tanec má neuvěřitelnou hloubku a kouzlo, ono se totiž tančí na básně. Jo, takže prostě tam vždycky je zatím nějaký hluboký příběh, nějaká filozofická, prostě sufijská báseň, kterou vy jako tanečnice můžete zatančit. Jo, a to mě na tom úplně fascinovalo. Takže jsem začala dělat ten perský tanec a ještě k tomu mě na tom jako velmi se mi líbilo to, že ty rytmy a ta hudba je mnohem bohatší a složitější než ty arabské písničky, že tam prostě ta perská hudba, to je, jako jsou takový samý lichý počty. Správně říkám, lichý, je to 7-9, že? Já vždycky pletu ty dva sudy lichý. Už jsem tady 25 let a furt to pletu. No, takže... Ale mluvíš slušně. Jo, děkuji. Mluvíš slušně, ano. už se to dá. Dobře. No, takže perskému tanci jsem úplně propadla, no, tenkrát. A několik let jsem dělala jenom to. A já jsem si to musela úplně poznamenat, jo. To mě totiž hrozně zaujalo. Ty jsi potom studovala seberozvojovou pohybovou techniku, jmenuje se to Labanova a analýza pohybu. Ano. Představte si, že něco je pod povrchem, jako kořeny třeba nějaké vodní rostliny, které jsou jenom pod povrchem. Nahoře ta rostlina může vypadat všelijak. A to jsou všechny pohybové taneční styly, co si dovedeme představit. Mm-hmm. Je to rumba, je to samba, je to tango, je to orient, prostě hip-hop, a cokoliv. Jo, ale ty kořeny pod tím, vlastně na kterém se staví jakýkoliv pohyb, tak na to jsou seberozvojové metody. Labanova analýza pohybu je jenom jedna z nich. Existuje body mind centering a prostě Feldenkrais a prostě různý taneční pohybové metody, které jsou jako prostě úplně pode vším. Jo, takový základ vlastně, jak vzniká pohyb v těle, jak se to propojuje s mozkem a jakým způsobem se vytváří vůbec impuls k tomu, jak se to propojuje s emocemi a jak se to propojuje s prostorem kolem. Takže ono to není úplně improvizace, tak vy to znáte, že improvizace není chaos. Improvizace stojí na pevných základech. A až potom základě něčeho můžete improvizovat. Jasně. Tak Labanova analýza pohybu, to je přesně ono. To je prostě základ pro jakoukoliv pohybovou improvizaci v prostoru. A dá se říct, že tady ta technika nebo ten tanec vůbec můžeš pojímat potom jako nejenom nějaký odkaz k nějaký kultuře, kde se učíš kroky a používáš určité rytmy, ale že vlastně více poznáváš sama sebe. Určitě. A učíš se poslouchat svoje pocity, ano. A skrze ten pohyb a potom skrze ten pohyb, jako kdyby zase můžeš ty pocity vyjadřovat a vracet zpět, jestli tomu dobře rozumím. Ano. Že ta technika je založená na tomhle. Jo, pardon. Že dokonce to není jenom o pohybu. Že to je prostě, to se promítá potom do celého života, protože kraješ něco v kuchyni a víš přesně, že ten pohyb jde z centra přes druhý centrum na špičku nože. A tím si šetříš energii, šetříš si klouby, šetříš si prostě zdraví, jo? Tím, že správně dýcháš a správně vlastně vědomě používáš tělo, jo? Analýza pohybu je o vědomém používání vlastně těla jako nástroje v životě. Jo. Tak tady se nám nádherně spojuje druhá Světlanina vášeň, to jste určitě pochopili, což je kuchyně a vaření. Takže Světlana nejenom, že tančí, ale tančí v kuchyni. No a manželí k tomu hraje, že jo? Asi. To je taková jako krásná rodina. Normální. Rusko-česko a on hraje i na didgeridu, takže i australská. Italové mají jídlo jako prostředek k setkávání. Při jídle se totiž člověk uvolní, vyplaví se hormon štěstí, není místo na nervozitu a agresivitu. Všichni se stáváme jaksi přístupnějšími a příjemnějšími.
zapomínáme na staré křivdy a leccos si vzájemně odpustíme. V romantické typické toskánské vesnici se každý rok začátkem srpna koná vesnická festa. Volně přeloženo žranice. Celou návsí a přilehlými uličkami se průběžně táhne dlouhatánský stůl složený z desítek malých jídelních stolů. Hospodyňky navaří dle svých schopností z toho, co jim na poli vyrostlo. Přinesou obrovský hrnec špaget, vytáhnou demižony vína od rudy Sangiovese z vlastních vinic a večer si celá vesnice sesedne k jednomu stolu. Pravda, někdo za ten rok někomu šlápl na kuří oko, pomrkával po cizí manželce, utrhl si pár broskví ze sousedova stromu, přejel sousedovi kočku, nevrátil kámošovi půjčku, nebo si jeho mladá žena vzala moc krátkou sukni a naštvala tak ostatní ženské tím, že až příliš polahodila oku jejich mužů. Po prvním soustu špaget al pomodoro se křivdy stávají menší a menší, po skleničce místního vína už mizí, při domácím zákusku nebo macedony, což je čerstvý salát z ovoce, už jsou zase všichni kamarádi. Pro letošek odpuštěno. Vždycky si říkáme, jak by bylo krásné tento zvyk převzít a táhnout celým Brnem stůl třeba až do Bratislavy. To bychom jídlem přispěli i ke krásným mezinárodním vztahům. Jídlo nás dokáže spojit, dokonce nás může i vyléčit. No tak samozřejmě to může fungovat i obráceně. Někdo nás jídlem dokáže pěkně otrávit a to doslova. Ty jsi, Světlanko, byla dvakrát v Indii. Poprvé se tam dostala díky podpoře svých fanoušků a strávníků na Hit-Hitu. Jak to vlastně probíhalo celé? No to bylo, vlastně začalo to tím, že jsem nějakou dobu už vařím pro jogíny na různých retreatech, na workshopech. A když tady byli indičtí lektoři jogi, tak říkali, no dobrý, jako nám to moc chutná, ale potřebuješ praxi v Indii. Já říkám, takže ano, potřebuji praxi v Indii, nutně, úplně strašně moc a dlouho chci jet do Indie a naučit se, že indickou kuchyni zbožňuju. Jo. Vždycky se mě to strašně vždycky chutnalo, ale není indická kuchyně jako indická kuchyně, protože ta Ayurveda, to je něco trošičku jiného než klasické jídlo jako z restaurace z indické. Jo. To prostě má vědecký základ. Mm-hmm. A to je ten rozdíl, že vlastně naučí vás, jak kombinovat suroviny, a jaký suroviny byste měli třeba jíst, když jste nemocní, nachlazení, co s čím kombinovat tak, aby vám bylo dobře prostě od žaludku, abyste byli šťastní, dobře naladěni, jak jste tady říkali, že jídlem se dá pěkně otrávit. To platí pro Ayurvedu 100%, on o tom mluví. Jídlo v důsledku je jen energie. Takže jsem sledovala ty fotky, promiň, že do toho skáču, jak jsi byla v Indii a ty si tam seděla na zemi a právě jsi to popisovala, že se všechno tvoří na zemi, že se sedí na zemi a krájí se na zemi a že to je taková alchymie a že se dokonce nesmí ani ochutnávat, když to vaříš. No, nedělej to moc, Indové. My jsme měli výjimku, jakožto cizinci, kteří nejsou vůbec na to zvyklí, ale je pravda, že Indové moc neochutnávají. Oni ochutnávají až úplně na konci. No ono totiž celkově, jako o tom to tolik není. Já, jako pro mě největší překvapení v té Indii bylo, že jsem tam se konečně dostala a bydlela jsem o jedné staré kuchařky, paní prostě ajurvédská známá kuchařka v Mysuru, v jihoindickém Mysuru, tak u ní doma jsem doma. Já jsem bydlela u ní 5 týdnů a každý den jsme spolu vařili pro lidi, kteří za ní přicházeli vlastně na jídlo. A my jsme spolu vařili. Já jsem každý den vlastně měla tu možnost koukat se i pod ruce a vlastně naučila jsem se spoustu věcí přímo vlastně v praxi. Jo, že chodila jsem taky potom po odpolednech ještě do ajurvédské školy na teorii a to bylo taky moc fajn, protože jsem se najednou usedla do lavic po tolika letech, to bylo super, mě to hrozně bavilo, ale to praktické vaření bylo samozřejmě naprosto odlišné od jakékoliv knížky nebo blogu, který si můžeš přečíst. Je to něco úplně jiného.
Nicméně asi největší pro překvapení pro mě bylo jako ten jejich vztah vlastně k tomu jídlu. Mm-hmm. Jo, ta paní, ona začínala den tak, ona se zbudila v 5 ráno, první co udělala, tak splachla kyblem čisté vody prach a namalovala mandálku. Malou prostě jenom křídou před dveřma, aby ty, co přichází do domu, aby prostě měli dobrý den a jako vlastně, aby energie do domu proudila. Potom si natrhala čerstvé ibiškové květy na zahradě, šla si ozdobit oltář, zapálila tyčinky a teprve potom začala vařit. Takže to potvrzuje to, že vlastně ty musíš mít, samozřejmě nemusíš, ale je fajn, když máš u toho vaření dobrou náladu a chce se ti vařit, protože to, jakou náladu máš, to dáváš do toho jídla, do celé té přípravy a to potom přijímají ti strávníci. Samozřejmě. Vnímají to v té Indii takhle? Přesně takhle. Tam ajurvedského kuchaře, když je nějaký nemocný nebo naštvaný, ho prostě nepustí do kuchyně. Tak Světlanko takticně uklidnila, protože my jsme byli nedávno nějaké nejmenované pizzerii a tam teda nebyla mandala, ani nikdo nás nějak mile neuvítal, ale když to jídlo se nedalo jíst, tak jsme si stěžovali a ten kuchař vykoukl z kuchyně a říká, co mají ty tři, ty ostatní to zežrali. Takže jako jiný přístup, víš, té kuchyně. Jiný přístup, to by v Indii asi neprošlo. Takže to tam běžně nedělají, tohle. Ne, tam vidíš aj třeba pouliční stánky, které tam jako nějaký děda prostě bez zuby sedí a placá ty čapaty a dělá nějaký úplně jednoduchý kari. Já jsem strašně ráda jedla na ulici tamto jídlo. Jo, prostě mě vůbec, jako neměla jsem ani strach, ani jako někdy říkají, pane bože, oni jsou tak špinaví. Říkám, to jako o tom to není. Nebo vidíš, že prostě to nádobí je čistý. Oni mají úctu, jak k tomu jídlu, tak k tomu nádobí, prostě k tomu ohni. Vždycky tam hoří ten oheň. A to jídlo je výborný, i když je úplně jednoduchý, pálivý samozřejmě, jo, protože strašně moc chili, ale prostě je v tom ta úcta. Mě na tom jako hrozně vlastně jako neustále překvapovala a bavila ta úcta vlastně k tomu, co dělají ty lidi. A co je vlastně fajn, že ty jsi dovezla ten diplom, že tu ajurvédskou kuchyni nějak ovládáš a můžeš nás to tady učit, takže ty pořádáš vlastně i workshopy, že jo, a učíš nás ostatní, jak máme s tím jídlem zacházet a my se vlastně můžeme podívat i na tvoje stránky nějak, že jo, a přijít určitě na ten kurz a to mi určitě se s holkama chystáme. Ty stránky, aby i posluchači věděli, na co by se mohli podívat, pokud by měli zájem o ajurvedskou kuchyni, jsou jak? Goodkarma.cz. Goodkarma.cz. To Goodkarma, to je vlastně název mého cateringu. A teď ještě se vrátím zpátky do té Indie. Co ty jsi z té Indie přinesla, a teď nemyslím pouze ty znalosti ajurvédské kuchyně, které je možné vyčíst z knížek, ale tu podstatu, která tě nejvíc oslovila a kterou tady můžeš předávat dál skrze ty svoje kurzy a skrze to, co vaříš těm lidem? Znalost, jak míchat koření. Pro mě toto je dost podstatná informace. Byla pro mě úplně jako naprostý vesmír. Úplně jako, vždycky jsem koření milovala, ale to, že každý z těch druhů má vlastně, každý druh koření má svoje léčivé účinky a v nějaké kombinaci může škodit a v nějaké naopak pomáhat a léčit, anebo harmonizovat vlastně, nebo dodávat jídlu neuvěřitelný grády, jo, který vlastně jenom tou kombinací koření vás vystřelí do chuťového vesmíru. Jo, tak tohle bylo pro mě velmi, velmi podstatný. Potom samozřejmě ta nálada u toho vaření, to jako si myslím, že je velmi důležitý. A potom ty principy, ty základy, vlastně ajurvédské základy. Jo, prostě to, jak s čím, co kombinovat a dá se to aplikovat na místní suroviny úplně bez problému. Dá se to samozřejmě koření nenahradíte, jo, to prostě je indický, ale dá se to tady koupit všechno. Takže nejenom tyto poznatky můžeme najít v té tvé kuchařce, která se jmenuje Atlas polévek. A ta je, předpokládám, ještě pořád v prodeji, takže kdokoliv by... A já jsem si měla možnost prolistovat a je teda úplně nádherná. Jsou tam nádherně fotky, úžasné recepty. Já se nemůžu dočkat, až si některý z toho vyzkouším. Já jsem byla sama úplně z toho šikovaná, když jsem viděla všechny ty fotografie z toho tvýho pobytu v Indii, že všechno opravdu probíhalo na zemi. Včetně toho vaření, když si tam dělala nějaký, stihla si vlastně udělat nějaký fotky, ale i ty strávníci potom jedli na zemi. Všechno.
všichni lidi, co tam přišli, tak potom prostě si posadili kolem. Ono samozřejmě ty místnosti jsou dokonale uklízeny. Jo, to je základ. Čistota je další takový jakoby princip, který jakoby se dodržuje, když už jako někdo pracuje s jídlem. Takže čisté podlahy, čistý koberec, na to čistý ubrus, na to prostě se dá nádoby, všichni se posedají kolem. Jako, proč Indové nemají asi problémy s kyčlama? No tak protože furt se na zemi. Nebo v podřepu. Jo, to my jsme furt na židlích a prostě furt polehaváme, posedáváme a oni chodí pěšky a prostě prostě dřepy na zemi, jo. Tak dobře, my ti slíbíme, že příště budeme nahrávat na zemi. Takže čistá mysl. Čistá mysl, radost a to, co ty vlastně v sobě máš a ty se vlastně následuješ takhle. A já bych tě ještě poprosila o poslední takový vzkaz pro naše posluchače. Třeba někdo se bojí se následovat a dělat, co chce, co bys mu vzkázala? Tak zbavit se strachu je samozřejmě ten největší úkol pro nás, pro všechny, pro každého z nás, každý v nějaký v sobě máme, že jo, to prostě, ale nebát se aspoň to zkusit, tak to určitě za to stojí, protože ano, ty znaky na cestě jsou důležitý. Prostě všímat si, jestli vidíte, že vaše cesta se nějakým způsobem je požehnaná, jo, to poznáte. Žádné překážky nebo překážky, které dají zdolat. Že ta cesta je průchozí, že potkáváte správné lidi, co vám pomůžou v tom, tak to znamená, to by nám mělo dodávat odvahu, jo, a vlastně odvahu zkoušet věci, které nás baví, opravdu. Takže sledujme to, co nám říká to okolí, jako myslím ty znaky, to ano. Znamení, a následujme se a nebojme se, už prostě přestaňme se bát, to je nesmysl. Co teď držíš za nástroj? To je kanadský dulcimer. Vypadá to, jak kdyby slon šlápl na ukulele. Jo, ono je to takový rozplacatělý, no. A je to takový můj momentálně hodně oblíbený nástroj, který jsem právě, když jsme byli se Světlanou v té Indii, tak jsem ho měl sebou a furt jsem tam na něj tak brnkal. A není to úplně teďka to, co chci zahrát jako indická nějaká melodie, ale je to takový hodně inspirovaný tou Asií jako takovou. Takže atmosférka. Letech jsme se ptali, proč, potom jsme se ptát přestali. Všimli jste si toho, že v poslední době se opět začínáme ptát, proč? Proč bychom vlastně neměli udělat ze zábavy práci? Neexistuje člověk bez talentu a vášně k něčemu, co ho přitahuje. Já kolem sebe vidím spoustu lidí, kteří si dodali odvahy a sešli z té nudné, vyšlapané dálnice na svoji vlastní pěšinu. Možná tudy nikdo neprošel, nejsou na ní směrovky ani ukazatele, ale zažijeme konečně to, pro co tady na světě jsme, totiž, že žijeme. A téměř jistě tou svojí vysněnou prací, co je pro nás zábavou, budeme mnohem prospěšnější než v té nudné rutině, o které se říká, že je normální. Takže se radujme, vyčnívejme, buďme klidně nenormální a hlavně dělejme, co nás baví a buďme v pohodě. Ono totiž dívat se na ty utrápené výrazy těch, kteří jsou tam, kde být nechtějí a nejsou tam, kde být chtějí, je hrozná otrava.
Takže užívejme si života. Mějte se moc krásně. Všichni posluchači, Světlanko, tobě děkujeme, Sisinovi děkujeme. A teď se rozloučíme, počkej, já bych to řekla rusky, jak se to řekne. No Dani, jak jsem měla ve škole. No, da svidání. Da svidání, my jsme to měli ve škole. Ale holky to neví. Ale jak se to teda řekne indicky? Indicky nevím, ale my jsme říkali čalo, což je čalo. Popojedem, jo, na takže konci čalo. Rozhovoru. Čalo. No tak popojedem. Čalo. A česky je to ahoj. Tak ahoj. Mějte se moc krásně, děkujeme vám za poslech a těšíme se na vás při dalším podcastu.